ジノサイダー。
číslo jedna. Aby. Jak přejít cestu? Jak překročit svůj vlastní stín? Číslo dvě. Jít krok před časem, nebo ten čas zmotnout a potom ho vyplejit, zapomenout na něj, na čas. Co si ponechat takové, jaké to je, neměnit, především to neměnit, ono samo se to změní před tvýma očima. Zachovat především, co si zachovat, nenechat to bez povšimnutí. Barva černá,
Je to tvrdá práce. Číslo 11. Sednout si a sedět. Nehýbat se. Vysrat se po ráno tam, kde nikdo není. V ulicích mezi jezdícími auty to neudržet. Prostě to neudržet. Thank you.
115. Kolem jezdí vlaky. Netušenou rychlostí stínů jezdí. Je to zvláštní divadlo v pohybu. A vlaky, které jezdí kolem. Rytmus kolejí. Stejné ve své zdánlivosti. Ve své
svém pohybu. Číslo 21. Thank you.
wydęty dziś w tom mieście si. Mnowiec si i dojmu w klinie to mezy domy, mezy stromy, mezy paprsky strące. Život je raková literatura, to přece dobře víš. Číslo 27. Paprsky mě nabodávají jako šípy.
probudil jsem se z divnýho a dlouhýho spánku. Číslo 32. Vosk rozstává, nebo je to svět jako svíce, která hoří, z obou stran hoří, taje, rozteká se, teče, teče to a tvoří to. Sochy, vše viditelné je jako tekutá socha v parku, socha pokálená letícími vtáky. Thank you.